No tak právě teď jsme svědky objevení nového pohonu. Kamion. Kamion? Simulátor na řidiče kamionu. Jsme 4 dobrovolníci, přežuje nejsilnější. Z toho jeden se poblije. Nejmladší. Já se pobliju. Ty mám, že jsem jí měl On se rád. poblije. Já. A ten měl rád matku. A já jsem si Blázen. Já už nic neskazuju. A já chci třešně. On se posere. Sedej, A Matěj, ještě budeme zelenou. jíždět. Ne, počkej, si takhle, a vždycky každý bude tahat jenom ten svůj ten. Počkej, jenom jednou rukou. Ty vole. Je to jako když Já už nevidím na ruce. Dvěma rukama. Dálej mě sáno, ty se mi chtěla. Ty kráva, cílác zaplatí hovno z mý prdele. Pojď mě zároveň, mě tak. Řidič jede. Ne, Karla, ty sedí. Podmil se. Teďko nejka všichni vylezeme. Dělej, Karla, dělej, Dobrý. Počkej, zavřu oči. Ty vole, to se mi toho tá ještě víc. Prase, ty vole. To je koniec.